pozdravuji. Mé jméno je Novotný Petr, jsem vlasový stylista, kadeřník. Dnes budu radit klientce, která už si o radu napsala. Jedná se o barvení hnědých vlasů a jak je udělat, aby nebyly tmavé a pokud možno udělat je světlejší. Máme několik možností. Vždycky, když si budete kupovat barvu z drogerie, tak vybírejte obrázek ženy, která je má studené ty vlasy, a pokud možno o něco světlejší, než si přejete tu hloubku, protože opravdu ty barvy chytají velmi tmavé. Aplikace by měla být se 6% peroxidem, abyste měli jistotu, že vám to opravdu chytne na vaše vlasy. Pokud tedy nemáte hloubku pod čtyřku. Když máte všechny nahoru, tak to normálně bude vypadat plus minus tak, jak je to na té krabičce. Říkám plus minus, protože oni opravdu chytají většinou tmavší. Ale když si vezmete tu světlejší, paní se světlejší hnědou, tak by to mělo i s tím ponurejším odstínem nebo s tou tmavostí být tak, jak jste měli tu kýženou. Samozřejmě, když budeme pracovat s hnědými vlasy a budeme je chtít nějakým způsobem zesvětlit, tak samozřejmě je lepší si udělat zesvětlovací lázeň, která se dělí nebo míchá z vody, šamponu, peroxidu přibližně 3% až 6% a melírovacího prášku. To se smíchá celé dohromady, nanese se to na 10 minut na vlasy, tam, kde je potřebujeme zesvětlit, a ano, většinou to chytá do oranžovo-žluté, do takové té slepičí, ale pokud zvolíme nízký peroxid, tak ten vlas se s tím nebude tolik prát a půjde to hezky a jemňoučce pořád tón v tónu v té hnědé a bude vám to zůstávat v té hnědé, nepůjde to do té oranžové. Čím zvolíte silnější peroxid, pamatujte, tím to půjde víc do žlutá. A samozřejmě dá se udělat i kombinace, ať už je to nějaké ombré, nebo šatůš, nebo něco podobného. Tak u hlavy můžete začít samozřejmě s tou hnědou, jak jsme si již řekli, vybrat tu světlejší, tu nanést u pokožky hlavy, až tam, kam ji vlastně potřebujete. A na posledních 10-15 minut si dát tu zesvětlovací lázeň, neumývat zatím nic, jenom ji tam nechat. A potom přimítí, až budete vidět, že ty vlasy jsou dostatečně světlé pro vás, tak už jenom propláchnout s tou hnědou, aby to šlo ta hněda do toho znovu, aby to jakoby znovu přetřela. Ono to bude vypadat, že se to zase vrátilo o strašně moc do hloubky, ale po umytí, když si uděláte třeba dvě mytí, a dáte si ten kondicionér a vysušíte, tak pak zjistíte, že je to vlastně ta světlejší hnědá a půjde vám to hezky z té tmavé do té krásně světlé hnědé a nebude to mít žádný odlesk do ryzava, do žlutá ani do červená. Musíte vybrat nějakou studenou. Tedy doporučí 0,1, 1,1, možná mírně s dvojkama. Většinou ty dvojky jsou fialový, někde jsou modrý, jak která firma vys. Barvy a čísla. Takže tak, sledujte Facebook a Instagram, budu se těšit na příští požadavky, co bych měl natočit. Mějte se fajn.